Přeji vám dobrý den. Hledáte moderní a přitom zajímavé bydlení v novostavbě ve velice klidné části města Benešova? Tak potom právě pro vás mám dnešní nabídku. Dnes vám nabízím tento byt 2+ KK o podlahové ploše 50 m2 tady v Křížíkově ulici. Mé jméno je Michal Blažek a s prodejem, pronájmem či koupí nemovitostí svým zákazníkům pomáhám již 10 let. Pokud vás má dnešní nabídka zajímá, nevypínejte a sledujte mě dál. Byt se nachází v prvním patře novostavby z roku 2010. Dominantní místností tohoto bytu je tento obývací pokoj o podlahové ploše 29 m2. Součástí pokoje je také kuchyňský kout vybavený moderní kuchyňskou linkou s vestavenými elektrospotřebiči. Z tohoto pokoje se dále vstupuje na velký balkón o celkové ploše 9 m2. Balkon, stejně jako okna obou pokojů, tedy jak obývacího pokoje, tak ložnice, jsou situovány na východní stranu s výhledem do zeleně. Za těmito stromy je již město Benešov. Po této příjezdové komunikaci a přes most pro pěší se dostanete přímo k autobusovému a vlakovému nádraží. K bytu náleží také toto parkovací místo. Druhým pokojem tohoto bytu je tato ložnice. Má podlahovou plochu 12 m2. Je možné ji využít jako manželskou ložnici nebo jako v tomto případě dětský pokoj. Součástí je také výklenek pro vestavěnou skříň. Koupelna o podlahové ploše 4 m2 je vybavena vestavěnou vanou, umyvadlem a toaletou. Dnes jsem vám tedy nabídl byt 2+ KK o podlahové ploše 50 m2 a to právě v tomto domě tady v Benešově u Prahy. K bytu náleží ještě sklep, balkon a parkovací místo přímo u vchodu do domu. Pokud vás má dnešní nabídka zaujala a rádi byste si tento byt prohlídli osobně, tak neváhejte a zavolejte mi na toto telefonní číslo, abychom si mohli domluvit osobní schůzku. Přeji vám hezký zbytek dne.